je stále nepřítomen. Hliník se odstěhoval do Humpolce. To mě nezajímá, kde je. To ať si pak vyřídí s kolegou Tříním. Já mu píši nepřítomen. Dědo, a jak se jmenuje ta kráva? Ta se nemenuje. To je kráva. A můžeme jí říkat Jitko? Můžete. Je to jedno. Jitko, krávo. Máš tam chybu. Ježiši Kriste! Samice s tvrdým I. No nesnad. To zkus napsat s měkkým a uvidíš, to je ještě blbější. Samíc. 5 samíc. Ale zdůrazňuju, ty hnědý podšálky s uchem. Mně, anebo tady Karlovi po vaší konzumaci okamžitě vracejte. Pochopili? Rozuměli? Rozuměli. Zaměstnance. Správně. Každého čtvrt roku opouští jeden z nich bránu našeho závodu v sanitním voze. A každému z nich jsem tady na té točně říkal, neber úplatky, nebo se z toho zblázníš. Co stojíte rajský? 74. Cože? No to si je strč do prdele. To nemůžu, tam už mám papriky za 96. Zaspívej nějakou koledu. Narodil se... Drž hubu, nemůžeš se to zbavit aspoň na Vánoce, člověče, tyhle ty politické provokace. Jmenuji se Igor Hnízdo. Ty neboj sa, hlavně nikam neuběgaj a normálně zůstaň v metro, my si tě najdeme. Zdravstvuj! Konec hlášení v ruském jazyce. Ne, Prťko. Prťka. Pane Prťka, vydržte u aparátu. Moment, přepojím. Ano. Vydrž, Prťka, vydrž. Jeď do Pelhřimova, prohlídni si krematorium, ať víš, do čeho jdeš. Další! Za týden bude historický setkání mysliveckých společností v HNC. Měl bych si koupit novej klobouk. To zas bude v álejích nablito. Dobrý. Stěrače stírají. Ostříkovače stříkají. Že se vám do toho pletu, pane Pařízek, ale ty stěrače, ostříkovače, to nemusíte hlásit, to přece vidíte. Honzíku, tudy, z druhé strany. To je pravda. Kontrolní otázka, soudruži. Co udělá náš dobře známý samopal vzor 24, když ho ponecháme na větru a dešti? No? Zrezavý, ne, vole. Rezavý, správně. A co hlavně? Přeložte panu inspektorovi, že ten domovník nese, či jak jste to říkal? Vlk nese domovníkovi psaní. To je trochu těžká věta a nedává dobrý smysl. Prosím, jaký smysl má ta věta, Benetko? V této větě básník líčí trudný život domovníka za polární.